Vítejte u mého dnešního dílu ze hry Crysis 3, kdy pokračujeme v New Yorku, vlastně, kde jsme se ocitli minulou hru. That's Claire, New York's regional commander. She's not a soldier. We've lost most of our top brass, but she's Se kouknu, jestli mám jenom zvuk nastavený dobře. Ano. You have respect for command now. Well, you know, this one's different. Oh shit! She made me swear not to tell a living soul. Well, I guess technically I ain't really breaking my word, right? Takže, v minulém díle jsme viděli New York 2.0. Selhání obleku. Jak to? Co to je? Tohle chci. Straight from the skinning labs. Experimental nanotech. Co chci? Rychlejší maskování, odolnost vůči skenerům, rychlejší obnovení stability. To nechci. Tak já si dám tohle. Že? Ne. No tohle. Rychlejší mask. A to nechci, já chci tohle. Tak. Fajn. Já mám ještě 3 body. Juj. Super síl, odemíkat. Nechci. Nechci. I když tohle je vůbec špatný. To chci. Tak. Co jsem si to domk? Tak nevadí, tak si odemknu něco jiného. Redukce účinku EMP, rychlejší dobíjení energie. Tak tohle. Paráda. Máme hotovo. Well, I hope it's worth it. Tak. Mikrofon by měl být dobře nastavený, všechno by mělo jít v pohodě. Tak, teďka už můžeme se do toho pustit. Bacha, moje pravidlo, za každýma dveřma má je nějaký nepřítel. Here she is, the Liberty Dome. One big sweaty armpit. Not that you'd notice inside that suit, but it's hotter than a Vindaloo in here. Lots changed. This is how it all started. People signed up with Cell for cheap energy. Cell were generating power for free, and nobody can compete for free. Before long, they had a monopoly. Tak. Bills went up. People had nothing left except their debt. Cell marched them out and into the volunteer camps. Nothing but slavery. Takže teď jsme vlastně v tom New Yorku, kde vidíte, že takhle opravdu New York nevypadá. Co to je? Minový pole. Vyřešeno. Haha. Pacha, tady na to ještě jednu minu. Tak. Ej, co to je? Just an energy surge. Gone now. To vypadá jak nějaký mimozemšťan. Zajímavé. Kde seš? Tamhle seš, psycho. To mám otevřít nebo to otevřeš ty? Asi já, dobře. Fajn, jdeme. Hračka. Jak jsi mě to nazval? Co je tady? Žádný přeskakování nebude. Co máš s kolenem? You okay? It's nothing. There, mark of death. If that spots you, you're fucked. Back! Get back!
they found. It's dead now. How far to 34th Street Station? Couple of clicks. We'll have to get around the kill zone first. Já bych to prostě zničil, ne? No. Cell are closing in. There's no time to go around. The kill radius and rate of fire is within manageable parameters. We can cut straight through this. You hear that, you bastards? Yeah, I'll try you all on! Yeah, come on! Let's have you! Are you insane? Those guns will rip you apart. Ah, so now you get the picture. They took my nanosuit, Prophet. I'm human. Human? You know how much I've sacrificed to stop the Ceph. How do I get that back? Crap. So what's your plan? Support. Designate and execute targets. Intel. You do the fun stuff. That's not the Psycho I used to know. Things change. Fajn. Věci se mění. Okay. Tak, databáze, přečtěte si takhle, This is how paráda. it's gonna work. I'll call out the locations as I see them. Like this one in Sector 1 Delta 0. These are potential cache Kasa locations. jste tam. Our primary target is Tower 3 Delta 3. As soon as you get the hardware, we'll knock the bastard out cold. Sector 1 Delta 3 looks good. Ježišmarja. There. Sector 1 Delta 0. Najde zbraň. Sector 1 Delta 110, 2. 106. Určitě to bude tamhle dál, ale And out of sight of the tower. I thought that would be fucking obvious. nikdy nevíte. That's it. Recon what we have. Běž, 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 běž. Wow. Pardon. Tady, co je tady? Guess that's a no-go. Pojď, paráda. Tady zbraň, ne? 80. Jdeme, pojďte. Ježišmarja, jaká zbraň tohle to může zastavit, prosím vás. Kde jsem, ve vodě. Zbraň zaměřena. Tady? Need to approach the target covertly, boss. Tak to asi není ona, ne? Sector 1 Delta 6. Strong contender. Nebo je? Tak není. Pojď. Go. Jdeme. Bože. Odpočin si, nabíj energii, pojď. Dobij to. A běž. Jak to běžíš pomalu? Jdeme. Skoč. Hodnej chlapec. Jdeme. Nepadej. Dobrý. Zbraň. C. Dobře, pojď, ber to. Whoa. Fuck, man. How are you firing that? To je všechno? It's fucking beautiful. Dobře. You got Cell's attention. Suggest we move out immediately. Tohle si vezmu. No tom, že... Co to je? Se mi nelíbí. Minový pole. Dávat si pod... No! Hlavně, že říkám dávat si pozor pod nohy. Nevadí. Já jsem prorok.
No, kontrolní bod, takže tomu vůbec nevěřím právě tomu. No jasně. Co tam to? Tak. Já na ně zkusím tohle zbraň, ne? Ať je sranda. Cell reinforcements en route. Sector is now in lockdown. You're good to go. Jeden, druhý, zbraně. Reported in perimeter structure. He's in the water. Engage. Jenom jeden. Nic víc? Prosím tě. Pardon, že jsem se odmlčel, ale... Ne. Pojď. Tak, výstraha. Level is now elevated. Tamhle. Ale je to úplně krásná grafika prostě. Úplně nádherný to je. To musím říct. Je tu někdo? Tamhle něco je. Jo, Psycho, OK. Tak pojď. Psycho. Dostaň se. Jo. Čau, Psycho. No nazdar, chlapče. Ježišmarja. Aha. Jo, takže ty si takhle sejdeš a mě necháš... No ty si... Ty jsi šulín, jo. Neme. Nevadí. Co je tady? Co je tady? Nic, OK. Chápu to. Nemůžu běžet. Já jsem profit. Okay, let's keep it quiet here. We're getting close to cell patrols. Shh. Co je tady? No vidíš to. Nechci luk. Co je tohle? Jdeme. Běž. Ššš. Kontrolní bod, tak to bude jaký špatný. Co je tam? Nic. Jo. No tak to... Aha. A najednou jako kolik vás se tady zjevilo? Já bych nejradši hacknul ten systém.
Počkej, zůstaň. Ha, vyřešeno. Protože když my hackneme tamhle tu věc, jak vidíte, takový trojúhelník, tak to je taková střílečka, která jde po mně, ale když to hacknu, tak je se mnou. Tudíž se to vyplatí hacknout. Here we go. Co je tady? Taky něco. Ber to. Záda. Tohle to je úplně naprosto dokonalá věc, ten radar. Potřebuješ pomoc? Ti dám, potřebuješ pomoc. Potřebuješ jenom jedno. A to umřít! A máš to tam. Tamhle další. Ne, ty jsi se mnou? Jo, to seš ty! Bože. Neděs mě tady. Nejspíš. Huh. Oh. To jsem nebyl já. Check their black boxes, find out how they died. I'm going topside, see what's going on. Asi je tu něco zabilo. Jak prý z trávy? Co je v trávě? Hej, co to je? Lol. Aha. Položka databáze, to si přečtu. Zdroj, cevský stopař. Jak je zabiju? Já tam nechci. Aha. Co si vzít na ně luk? Ne? Tamhle to musím Kde je? Kde je on? Co zkoušíš? A mě tady, chlapče. Co? Jo, aha. Co tady? Co tady? No jasně, ale jak? Jak? Hej, to bylo nějak zasypí? Nebo něco takového? No to... Nebudu si plejtvat čípy. Dobrý. Co? Lepší? Ne. Aha, já jim. Tak když to víš, tak proč mi to neřek? Co? Cifové. Pardon. Maybe you're right. They're behaving like animals. No hive intelligence. So where's the Alpha Ceph? Save it. I'm boxed in by stalkers and cell. Cut through the engine shed and meet me topside. Jo. Takže Alpha Ceph nebude asi mrtvý, jak jste říkali, co? Nebo ne mrtvej, neexistující. No nic, necháme se překvapit.
Nechci superkop. Co je tady? Tak tam asi dál, a co tady je? Jenom náboje. Paráda, a ty seš kdo? Co si můžu otevřít? Já jsem špáckou. A tohle, prostě. Pardon. No tak to je na prckoup, takovýhle skoup nechci. Co seš ty? Tebe si tu nechám, tebe. Ty se nelíbíš. Co kdybych to prostě přeskočil? Hotovo. Dosažen kontrolní bod, tak to se mi líbit nebude. To se mi líbit nebude. Bude? Ne. Co je tam? Mrtví vojáci. To potěší v každé situaci, no. Ježiš. Když slyšíte hlasy, tak prostě to ježiš, ty tu je. Tak to zkontrolujte. Pšt. Nic to nebylo. Jdeš nahoru? Kam jdeš? Kudy? Tudy? Už o mě asi ví. Už o mě asi ví. Co to je? Co to je? Co to je? To je tlumič. Přibližte se k cíli. Jak? No, aha. Jak překážka? Teď jsem se přiblížil a teď překážka. No, tady jsou ty šípy. Doplň šípy nemám, aha. Tak doplň munici. Odkud? Je vás tu víc, nebo? Hele, to jsou data, ty já chci. Escape, no tak nic. Ten hlavně ani neví. Má smůlu, protože já o něm jo. Hehe, to zkazí den. Jich je tu víc. Nemáte tam barely? Po kom jdeš? Do vody! Voda je mírová. Voda je mírová. Tady jsem byl? Ne, nebyl, dobrý. Takže, zatím, hele, data. To vypadá tak, že umřu. Protože jestli ne, tak jsem asi borec.
Ježišmarja, ty mě najdeš, já tě taky najdu. Dochází munice, máš pravdu. Kde to je? Ježišmarja! To si potřebuji změnit. No. Tohle. Aha. Jaká to je zbraň? Hammer? Ne, Grendel. Jak málo energie. Jo, já mám asi spuštění tam takové. Tohle to se mi ale vůbec nelíbí, tenhle přístroj tady. Nevidíš mě? Tak to seš dobrý. Takže máš mrtvý úhel, jo? Ale já tě vidím. Ho, Skaziden, jak dostal? Kdo to je? Oni šli oknem. No, oknem, střechou. What was that? Co mám dělat? Tu dobu mi střílí. Jde zas. Tamhle. První dole. Druhý dole. Třetí dole. Jeď. Ježišmarja. Za tebou. Co za tebou? Já tam nejsem. Co to je? To chci. Aha. Oh. No nic, každopádně já vám děkuji za zhlédnutí tohoto dílu a uvidíme se při dalším dílu. Takže čus!